Ahojte, zdravíme vás tentokrát z Garde klientely. A já, Jarmila Elznerová a Katka Tůmová, a rozhodli jsme se, že vám řekneme, jak se vlastně staví pojišťovny k tomu tornádu, protože v pojistných podmínkách oficiálně není a už vyšly spousta stanovisek, už by se to mělo všechno řešit a zatím si myslím, že lidi úplně jako neví, jak na to. A budeme se teda dneska bavit o tom, jak řešit pojištění nemovitosti, jak řešit pojištění domácnosti a případně jak vydolovat pojištění na auto. A já se teďka už zeptám Katky, protože ona mi to tady studovala, i když jsme trochu obě nachlazený, tak věřím, že nám budete rozumět. A jak to je s těma pojišťovnama, Kači? Jak se k tomu teďka staví, nebo co vlastně radí lidem? Pojišťovny se k tomu postavily, asi bych řekla, dobře. I když v pojistných podmínkách nemáme tornádo, tak vlastně se tady toto bude řešit z vichřice, protože pokud vítr dosáhne vyšší hodnoty jak 75, pardon, tak na stupnici v Richterově, tak máme potom už to jako vichřici a tornádo vzhledem k tomu, že je potvrzené 250 km, tak bude plněno tady z tohoto. Takže pojišťovny to berou zodpovědně, co udělat, určitě nafotit, kontaktovat pojišťovnu, pokud si nejste jistí, kde tu smlouvu máte, nebo jestli je to u té správné, jestli si myslíte, že je to u té pojišťovny, kterou si myslíte, tak zkuste zavolat na infolinky, ty jsou dneska dostupné jak na různých sítích internetových, tak víceméně všude se dokážeme k těm infolinkám dneska dostat. Zavolejte tam, zkuste na základě rodného čísla, jména, jestli tam ta pojistka opravdu je, protože může se stát, že pokud vám to všechno tornádo vzalo, tak vám vlastně odletěly i smlouvy. A tudíž se špatně dohledávají tady ty informace, takže na základě těch vašich údajů vám ty pojišťovny sdělí, zda tam ta pojistka je. Pokud ano, tak pak už vám ta pojišťovna i řekne, v jakém rozsahu to pojistné krytí je, co všechno tam máte rizika za pojištěný. Chápu teda správně, že když vlastně nevím, kde mám pojistku a co bych měla plnit, takže mi stačí rodné číslo, adresa a kde si myslím, že to je a zavolat do té pojišťovny, ano. A případně teda zkusit obvolat teda jiný pojišťovny, a na základě toho rodného čísla by mě měli říct, jestli tam mám platnou smlouvu a pak vlastně, jaký bude další postup. Jo, je to tak. Jo, takže ty pojišťovny vám vlastně to sdělí a sdělí vám i ten postup, jak postupovat. Všechno fotit, pokud máte fotky i před tím, jak ten dům vypadal, nebo vedlejší stavby, může se stát, že vám to sebralo skleník, bazén, měli jste to pojištěný. Pokud máte fotky, dokládáte to, že opravdu jste to měli, nebo účty, jak pokud byly bezhotovostní platby toho materiálu, tak výpisem z účtu, pokud máte na to nějaký doklady, faktury, dohledáte je, tak všechno tady toto potom je dobré dokládat do těch pojišťoven, aby bylo doložitelné opravdu, že jste to měli a že vlastně to chcete vyžádat jako škodu. Tak když mi to sebralo asi ten dům, tak asi moc dokladu o tom, že jsem koupila bazén, nemám. Je to všechno asi o té fotodokumentaci. Dneska vzhledem k tomu, že je taková doba mobilu a fotí se opravdu kde, co, všechno, tak určitě každý nande nějakou tu fotku. Může ale bohužel nastat problém, že pokud lidi přišli o všechno, tak možná ani ty fotografie nebudou a tam už potom to bude jakoby na dokazování, ale zase určitě se lidé potkávají, mají fotky z rodiny, takže pořád jsou tam jako možnosti, jak doložit to, že jsme nějaký ten majetek měli. Takže stačí mi, když to řeknu blbě, fotka, jak jsem se vyfotila na Facebook před bazénem nebo v bazéně třeba a mělo by to stačit, jakože to je můj bazén. Pokud je můj jako opravdu, jo, že teda jsou tam ty důkazy, že opravdu jsem ho na té zahradě měla. Takže tím pádem stačí i postahovat, kdo má třeba Facebook a může mít uložený fotky tam, tak vlastně postahovat z toho Facebooku ty fotky a vlastně doložit, že tam něco takového je, byť tam toho bude kousek, jak se kam trávu a jak se koupou bazény a podobně. Ono docela často i obce dělají fotky z dronů, kdy jdou vidět vlastně pohledy těch domů z vrchu, takže tady ty vedlejší stavby
tam jsou. A zase na druhou stranu, pokud už mám nějaký ten bazén dražší nebo nějaký ten skleník a podobně, dneska se to všechno dá připojistit. Takže když už si něco takového člověk pořídí, tak většinou si to zahrne do té pojistky, pokud mu je správně nabídnuta a je mu sděleno, že to vůbec jde připojistit, tak pak už je to jednodušší, když to tam je připojištěno, tak asi to tam nebylo jenom kvůli tomu, že to měl soused. No a teďka se naskytá ještě taková otázka, co když jsem tu pojistku jako měla fakt starou nějakou, že jsem koupila dům, pojistila jsem to a tak jsme tam pár desítek let třeba bydleli. No, tady v těchto případech bohužel je tady těch smluv, bych řekla, nebo bude většina, protože lidé si řeknou, dům je pojištěný a tím to pro mě skončilo, ale vzhledem k tomu, jak se vyvíjí ceny nemovitostí, což určitě zaregistroval každý, i ti, co už ten dům mají koupený, bydlí v něm desítky let, tak určitě ví, že dům koupili, já nevím, za nějakou částku, na kterou ten dům pojistili a dneska ten dům, kdyby chtěli prodat, tak bude mít třikrát, možná i čtyřikrát větší cenu. Takže právě z ohledu toho, že ty domy by měly být vlastně na tu aktuální cenu pojištěny, tak bohužel skutečnost je taková, že ty smlouvy jsou zastaralý, jsou pojištěny na mnohem, mnohem menší částky, a tady potom ty pojišťovny vlastně krátí o to, co vlastně to bylo podpojištěné v procentech. Mm. Takže pokud já jsem měla dům pojištěný na poloviční hodnotu, jak on má dneska, tak dostanu bohužel jenom polovinu z toho, na co jsem vůbec byla pojištěna. Má smysl v takovém případě teda hlásit tu škodu? Určitě ano. Každá koruna asi tady v tomto případě bude dobrá, takže určitě vyžádat prostě nebo nahlásit to, a uvidíte, jak se ta pojišťovna prostě k tomu postaví a jak se vám k tomu vyjádří. Uhum. A já jsem ještě četla v těch článkách, že pojišťovny by měly plnit zachraňovací náklady. Co si pod tím mám představit a jak vlastně to té pojišťovně jako mám doložit nebo nahlásit? Zachraňovací náklady jsou náklady, které vlastně musíte vynaložit na to, aby nevznikala další škoda. To znamená, ať už na tom vašem majetku, nebo po případě na zdraví, nebo nějakým na životním prostředí a podobně, že kdyby tam docházelo k úniku nějakých nebezpečných látek, nebo prostě hrozilo, že se část domu zřítí na někoho, takže škoda na zdraví. A nebo jenom to, aby když vám už bohužel tornádo odneslo střechu a nedošlo k dalšímu většímu poškození tím, že do domu prostě přijde další bouřka a nateče tam mraky vody, tak samozřejmě zachraňovací práce jsou ty, které zabrání tomu, aby vznikla další škoda, což je třeba zaplachtování toho domu a podobně. A tady toto potom už se vlastně prokazujete pojišťovně, buď tím, že jsem měla, mám nějaký doklad o tom, že jsem prostě musela zlikvidovat nějakou sud nebo něco, abych zabránila tady těm škodám, a pak už je to vlastně vyčísleno podle tabulek té pojišťovně, na jakou hodnotu vlastně jsem to. A zaplatí mi teda i ten materiál, který na to použiju, i případně třeba ty lidi, který jsem jako musela nějak sehnat? Musí se to opravdu prokázat, že tam ti lidi byli, a ten materiál do nějaké části určitě taky zaplatí ta pojišťovna, pokud ho teda už nebudu používat jakoby dál, ale pokud jsou to nějaký ty plachty a podobně, tak se to dá dát do těch nákladů zachraňovacích a ta pojišťovna to proplácí. I ty řemeslníky. Jo, takže to by byly takové ty jako nemovitosti asi, jestli jsem to správně pochopila. Takže zachraňovací náklady nám vyplní, případně nějaké peníze nám dají za tu nemovitost jako takovou, teda jestli jsem to správně pochopila, když doložíme fotku. I když máme starou pojistku, tak to má smysl? Určitě. A když teda nemáme, že máme pojistku a nevíme, kde ji máme, protože nám ji sebrali, tak víme, že to teda máme zjistit. A jak je to teda s tím vybavením, protože spousta těch lidí si myslím, že třeba přišla i o to vybavení, nebo je nějakým způsobem zničený, poničený, tak co s tím, to se dá taky nahradit? Pokud pojišťujeme vlastně majetek, tak u těch domů buď je pojištěna samotná nemovitost, což je vlastně jako dům jako takový, a potom máme k tomu připojištěnou, dá se připojistit i domácnost, což je potom to vybavení. Takže ti, co měli pojištěné obojí, i nemovitost, i domácnost,
tak vlastně mají nárok potom na vybavení i te, na poškození i toho, i té domácnosti, toho vybavení vevnitř. No, ve spoustě případů to prostě tam srulovalo všechno na jednu hromadu, ten vítr, takže se to porozbíjelo, poničilo, zateklo tam samozřejmě, takže tady toto potom se všechno bude plnit z té domácnosti, pokud byla pojištěna. No a jakým způsobem tohle to vlastně budu hlásit, protože tak jsem třeba vyfotila aspoň suť, ale u toho vybavení té domácnosti si úplně nejsou jistá, ale protože sama vím, že se dokáže plnit i třeba oblečení a veškeré jako věci, které nádobí a podobně, ale to už asi jako nikdo nevyfotí, že to vlastně vůbec jako měl, jo. No, tak pokud to odlítlo nebo skončilo někde v té suti, tak tam se to pak jedině dokladuje opravdu nějakýma těma dokladama nebo po případě fotografiema. Pokud to tam zůstalo, byť zničené, ale zůstalo, tak samozřejmě zase nafotit a vlastně posílá se to potom do těch pojišťoven. I když to hlásíte, stejně počkáte, stejně ta pojišťovna vám dává vždycky svolení, jakoby ano, pošlete fotografie, začněte třeba s prácema uklidovýma nebo prostě s opravama, nebo vám řeknou, počkejte na likvidátora, záleží prostě na tom vyjádření té pojišťovny. A když už tam ten likvidátor přijde a vidí, že kus domu chybí, tak asi předpokládá, že když tam byly nějaké místnosti, tak asi byly i nějak vybaveny. A předpokládám, že spousta lidí momentálně absolutně nemá myšlenky se zabývat nějakým papírovou válkou a řeší to, aby měli nějak střechu nad hlavou. Co bys jim třeba poradila nebo doporučila? Kdo jim s tím jako může pomoct? Protože samozřejmě, když vezmu normální domácnost, dva dospělí, dvě děti, tak děti toho moc, když jsou menší, nepomůžou a dospělí mají plnou hlavu toho, aby zajistili ty děti a to, aby jim nepršelo na hlavu a pozbírali to, co ještě zbylo, když to tak nazvu. Mm. Tak kde by se mohli obrátit? Kdo by jim s tím mohl pomoct, aby ještě jako nemuseli mít úplně nějakou hlavu v oblacích z toho, že prostě mají řešit papírovou válku, že věřím, že to asi teďka není ta první myšlenka jako toho člověka. Jako prvotně buď kontaktovat přímo pojišťovnu jako na nějaké té infolince, pokud někdo využívá služeb svýho poradce, nemám na mysli takový, přijdu tady dneska a já vám to všechno budu vyřizovat, když toho člověka neznám, je to takový složitější, nebo tu společnost, ale prostě využít služby toho svého poradce, který dokáže pomoci. Můžou se obrátit i na nás, protože my známe už jakoby spoustu, nebo takto jsme známá společnost už, můžou nás lidi sledovat, ví, co děláme, takže můžou klidně kontaktovat i nás a prostě pomoct si tady tímto způsobem. Uh-huh. A co teda spočívá v tom, když by třeba kontaktovali nás, nebo případně toho svého finančního poradce, já vím, jak pracujeme třeba my, a že máme v archivu veškerou dokumentaci té rodiny, takže i když by o to přišli, tak jsme schopni to vytáhnout a víme co a jak. Nevím, jak jsou na tím ostatní, ale co by teda jsme pro ně třeba mohli udělat my nebo podobnej finanční poradce? My jsme schopni jim do určité části pomoci zjistit, kde teda mají ty smlouvy, popřípadě jakoby v kterých těch pojišťovnách a co teda za podmínky je potřeba splnit, aby to vlastně mohli nahlásit nebo jak pokračovat dál. Takže jsme schopni jim pomoci potom vyřídit i to pojistné plnění, aby věděli prostě, co když ta pojišťovna si pošle, že chce něco doložit, tak aby věděli konkrétně, co po nich ta pojišťovna chce. A jsme ochotní pomoct i těm, kteří historicky nejsou našimi klienty? Určitě ano. Tak samozřejmě ti, co jsou naši klienti, tak ti určitě nemají problém s tím nás kontaktovat. Vědí určitě, kde nás najít. A někteří už to využili. Někteří už to i začali dělat. A ti, co nejsou naši klienti, dostanou se k nám, klidně můžou, určitě jim taky rádi pomůžeme. Tak jak říkám, buď už s tím, že budou vědět, kde to je pojištěný, pokud ne, tak vlastně jak se k těm informacím dostat a potom postupně, co všechno k tomu plnění je potřeba. Já jsem ještě viděla teda nějaké videa a fotky, jak to vzalo i třeba auta.
což s pojištěním nemovitosti ani domácností nemá nic společného. Dá se vůbec nějak získat ta náhrada na to auto, nebo má vůbec někdo nějakou šanci? Určitě mají šanci ti, kteří mají vlastně k povinnému ručení na auto při pojištění ještě havarijní. Tady v tomto případě vlastně je to plněno z havarijního pojištění nebo z povinného ručení, kde je při pojištění živel. Takže je to živel. Je to plněno z živu, ano. Mm-hmm. Super. A je ještě něco třeba, co tě tak jako napadá, protože těch zpráv z těch pojišťoven a těch zpráv, které proběhly médiama, už jako bylo hodně. Co si myslíš, že je jako důležitý a že bychom tak jako měli těm našim divákům sdělit, co by ještě měli vědět? Důležité je určitě to jít zkusit, prostě i když si nejsem jistá, kde to je, nebo přišla jsem o všechno. V první moment člověk asi neřeší to, kde mám pojištěný dům nebo prostě auto a podobně, ale až se z toho trošičku člověk zbrchá, ty pojišťovny to určitě, to hlášení budou přijímat delší dobu, určitě to nestihnou ani zpracovat během pár dnů, takže nebát se prostě kontaktovat buď přímo pojišťovnu nebo nás nebo nějakého toho svého poradce a jít prostě do toho a řešit to, aby měli zase zpátky své bydlení. Mm-hmm. Takže já bych jako rád připomenula, všechno foťte. A dneska v době mobilu to snad ještě jako půjde, abyste měli potom co doložit, protože ty pojišťovny nebudou mít vlastně jiný doklad než ty vaše fotografie. Jo? A když to zhrnu, tornádo je ve vichřici, takže plnit se bude, pojišťovny se k tomu staví dobře. Řešte i to, pokud si jste jistí, že jste měli nějakou pojistku a je fakt stará, tak to jako řešte, nenechte to jenom tak. Má to určitě smysl. Jsme připraveni vám pomoct, dohledat ty pojistky, případně pomoct s tím hlášením a s tou papírovou válkou, protože věřím, že je to náročné a že to jako asi fakt nechce každý teďka řešit v první ruky. No a můžete, pod videem budete vidět i naše kontakty, takže určitě můžete nás kontaktovat, pište, volejte, můžete na Facebook, na jakékoliv sítě, budeme vám k dispozici a budeme se snažit i my vám maximálně pomoct, abyste se co nejdřív mohli vrátit do normálního života. Tak zatím ahoj! Ahoj!